Takže zdravě příznivce kytary, dva solový kytary, hezky česky polopatě. Takže slíbil jsem, že bude vlastně témat lokrický, ale nakonec jsem se rozhodl ještě, že než přistoupím k tomu lokrickému módu, tak jsem vlastně vynechal ten ajolskej, říká se tomu taky snížený mód, který je přirozený v každý důlový stupnici. To znamená na tom šestém stupni. Jo, to znamená v sedurový stupnici z tónu A přirozený mol. To znamená A mol a jinak se mu taky říká malý C. A v každý durový stupnici na šestém stupni se tomu molu říká přirozený a vždycky, když to bude G duru, tak to bude malý G, když to bude v D duru, bude to malý F, malý, když to bude teda F mol, tak to bude malý D a tak dále, jo. Takže jsem pro vás připravil molovou skladbičku, mám dokonce jednu celou improvizaci v mým playlistu, takže já tady kousek do toho videa dám. Mám improvizaci asi 5 minut na ten podklad, takže podklad si pustíme. Podklad si pustíme, je to takový hodně utahaný, ale říká se, že tady na tyhle ty pomalý skladbičky se pozná vyhranost toho soláka, jo, protože zahrát tam třeba nějaký rychlejší laufy, anebo to hrát hodně pomalu, to je to jako dost na sporu, co tam zahrát, nebo jak to tam zahrát, jo, jestli to zahrát v nějaký větší rychlosti, arpeggio a tak dále. Takže já ho pustím, aby jsme slyšeli, jak ten podklad zní. Co tam zahrát? Takže Enolovou stupnici máme takhle. Takže Emi je zase malý G. Proč to říkám, že pro vás, když se to naučíte tak, jak vám to říkám, budete se rychle orientovat v těch stupnicích při akordech. Jo? Takže v cenuru máme přirozený A-mol, Gčku máme přirozený E-mol. Jo? A-duru máme přirozený Fis-mol a tak dále. Vždycky já si to říkám první, druhý, třetí tón dolů, to je snížený. Snížený mol se tomu říká, proto Fis je malý A, jo? Když se řekne malý A nebo A-dur, patří to k sobě a mají dvě stejné tercie, jo? Proto na Fis-mol můžu hrát A-dur jako arpeggio, jo? Protože má stejnou terci z toho Fis, to samý v tom E-mi, můžu začínat G-čka, nemusím se držet vyloženě ty tóniky, jo? To znamená toho prvního tónu, to je E. Ale jelikož my chceme zase dodržet ten modus, tak musíme začít z toho Ečka. Protože je to E-mol.
je to jako modus teď, tak my musíme začít z toho E. No, my musíme začínat z toho Ečka. Co tam asi tak zahrát? Můžeme si zkusit teď vybrnkat, jako to dělám v každém tom modusu, vybrnkat celou tu emolovou stupnici. Ta bude znít, jo. Takhle nějak nám tam zní, to znamená E, fis, protože jsme v G-durový stupnici, to je primární stupnici, máme zase G-dur, to je E mi, je malý G, jo, takže to je G-durová stupnice a my hrajeme ten snížený E-mol, to je z toho Ečka, jo. To znamená, doporučuju, pokud chcete nějaký melodický sol, my tady máme, vlastně začínáme z toho E, jak říkám, musíme dodržovat ten modus, to znamená od Ečka. Takže je dobrý vždycky intonovat do toho akordu tou spodní kvartou. Jo? Tím dodáváme takový ten molovější důraz. To A mi. Jo, takže si to zkusíme. V případě, jelikož tady v každý té bolové stupnici, jestli někdo koukal na moje improvizace, já využívám tu devítku. Ta devítka nám tam dává takový speciální výraz, jo? To znamená, to je to fis. Ukážem si to, jak tam funguje ta devítka. Vlastně tam bylo slyšet, že ta devítka nám tam dává takový docela pěkný harmonický akcent, že trošku to chytne za to ucho, jo? Že když bychom tam hráli takovou tu standardní melodickou linku, což ukážu. Thank you.
Jasně vidíte, že když se snažíme hrát tu melodickou linku nějakým klasickým způsobem, tak to tak nevyzní, jako když tam budeme hrát tu devítku. Ono by se dalo začít tou tercí, tím Gčkem, ale jako zase říkám, musíme dodržet ten modus, tak my musíme začínat s tím Ečkem. Ještě se dělá, že se hraje ta spodní kvinta, ta kvarta. No, ukážem si zase. Na to Ami jsem tam hrál tak ten samej riff. Na to Ami taky. Zase hraju Ami 9, jo. A když se vracím do toho Emy, tak tam zase zahraju nejdřív tu devítku a pak jdu do toho primárního tónu, toho Emy. Pro nás je to tónika, jo. Jo. Pak tady můžeme... zahrát arpeggio. Tady jsem zahrál hmy. Já se hraju tu devítku. A my si to zase ukážem. Jo, takže tady jsem hrál hymy, arpeggio, G major, Ami, hymy, zpátky do té devítky, jo. Opravdu je lepší, když se tady... když se spíš hraje do spoda do těch basů, jo, ty molový, anebo já tady teď nemůžu hrát z toho háčka, jinak bych to hrál... jo, takhle se hraju standardně molový, kde se hraje vlastně z toho háčky, z té spodní kvarty, jo. Thank you.
takhle. Nebo přes kvintu. Jsem zpátky v tom ámi, jo. To se mi můžeme hrát na to G, kde si jedeme vlastně. Jsme v tom háčku, jo. Jo, tady jasně bylo vidět, že když využívám ty čistý intervaly a mezi to cputy tercie a s těma devítkama, tak tam moc tonu nepotřebuju. Ty laufy tam hraju úplně normálně. Normálně opton tu genderovou stupnici de facto, ale sníženou do toho émy, jo. Takže tam hraju tu molovou stupnici. Pro mě je to pořád G-durová, jo. Si každý říká, co chce, můžeme tomu říkat E-molová. Pro mě je to prostě G-durová snížená, protože proto tento nový materiál je tam stejný. No, jestli hraju. Teď to budu hrát z G-duru, jo. Pustím to tam, uvidíte. Uvidíte, že není na tom co kazit a můžu i do toho hrát ten G-dur, jo. Teď budu hrát tu G-durovou stupnici, jo. Myslím si, že když potom takhle rozjedu nějaký melodický solo, málo kdo postřehne, že nehraju E-molovou stupnici, nebo že hraju G-durovou stupnici, no, protože oni jsou si totožní, že oni všechny ty modální stupnice mají jednu primární durovou stupnici a z každého toho intervalu na modální stupnice ten modus vychází. Jo. A ten snížený mol, ten se hodně používá, protože je na spoustu variací, jak vlastně solovat, jo. Takže my tam máme jak velkou i malou terci, to znamená, máme malou terci v tom émolu, nebo ať je to ámol, nebo jakýkoliv, a v té durový máme velkou terci, jo. Protože, jak už jsem řekl v minulých videích, kvintakord je stavěný vlastně na tercích, jo. Na E-mol. E, G, H, jo. A teď máme G-dur, G, H a D. Pokud chceme zahrát, a devítku, tak my používáme G-durový stupnici, terci používáme vlastně do E-duru. A v G-duru většinou, když se hraje, tak se tam přirozeně používá D major. To znamená G, když
to snížíme do Emy, můžeme to aplikovat úplně stejně, jo? Že místo G můžeme hrát Emy. Jo, proto my ty tercie. Jo, můžu to hrát jak na Emy, tak na já tady hraju devítku, že jo. Tohle to mám na G-dur. Tohle to mám na Emy 7-9. Vyzkoušíme si to. Takže co ti chce básník říct? Na molový skladby se dá docela solidně improvizovat. Z nějakých velkých problémů, pokud ten člověk je trošku zkušený nebo má ty stupnice v malíčku, umí se teda pohybovat po celých matníku a může tam vytvářet různé melodie. Já jsem ještě chtěl říct, že já kdysi jsem dělával, že jsem si ještě udal nějakou synkopu. Synkopa je nějaký rytmický základ, který já jsem se držel a pak jsem ho obměňoval. Jo? Jsem si ho říkal pospátku a tak dále, tak jako to třeba dělají bicáci. Jo? Jo, třeba včera není dnes, včera to byl děs. Jo? Včera není dnes a dneska je to děs. Jo? Raz, dva, tři, pomlka, raz, dva, tři. A na tyhle ty synkopie já budu to solo rozvíjet. Jo? Já jsem si třeba dělal synkopy 3-4 slova. Jo? No, rytmicky. Když zpíváte, tak líp se vám drží rytmus, a to jsem je to i s tím solákem, jo. Všimněte si, že basáci, někteří si u toho brblají, jo. Ty právě si brblají ty synkopy, jo. Protože on třeba frázuje, má tam nějakou danou linku, která normálně jede standardně, a pak tam je někde úsek, kde každý z těch muzikantů si začne improvizovat, brblají tadyhle ty synkopy, jo. Aby drželi ten rytmus. Jo, takže něco podobného já jsem kdysi taky dělal, teď jsem tam to dělám taky, že si třeba řeknu pan táta šel pro mlíko, jo, a už tam je takový akcent pro mlíko, už to nerýmuje, jo. Jo, pan táta šel pro mlíko, jo. Včera není dnes, jo. Jo, tohle to vám hodně pomáhá, jo. Tam stačí jedna fráze a můžete si ji říkat i pospátku, jo. Tomu se říkají ty synkopy, jo. Takže můžu si to vyzkoušet, jo, že to opravdu funguje. Pro mlíko, jo? Jo, takže tohle to vám hodně pomáhá. A když mi dojde ta synkopa, tak já si během té hry, ty improvizace, zahraju nějakou improvizaci a vlastně tam slyším tu synkopu, tak si tam dodám nějaký rytmický slova a pak už mám 2-3, takhle já si při té improvizaci vytvářím ty synkopy a podle toho potom soluju, jo, tam dodávám důraz na ty tóny, jo, buď teda já hodně hraju jeden tón, jeden úhos, jo. Možná, jestli některý toho kytaristi všimli, že já málo používám takový to bluesový
Jo. Jo, 3-4 úvozy na jeden tón, jo, já většinou hraju takový spíš. Nějaký 6 not, 7 not a pak hraju 3/4 notu, jo, dlouhou notu. Jo. Jo, to jsou takové moje osobní postřehy a sola. Jako kdo teda kouká na mý videa, tak, nebo improvizace, tak to tam zřejmě patrně postřeh, že já málo kdy, třeba i bluesu, jo, málo kdy používám, že se zastavím na tom tónu a mydlím to nějak. Prostě hrajou to jeden tón, jeden úhos, jo. Nevím, proč to tak u mě je, možná proto, že jsem jako malej kluk hrál na housle, že tam ty arpeggia se takhle vyhrávají, jo. Prostě takhle nějak na ty housle se hraje, málo kdy tam prostě šmidlí. Je spíš nějaká znělka, až končí kapela, že jo? Takže to je asi tak všechno. Já ještě teda zkusím něco vám tady zaimprovizovat, ale já vám asi dám tu moji improvizaci staršího data. Je to na mě hodně pomalý, takže já se musím hodně krotit, protože já jsem takový spíš rychlík. Thank you.